Česká dezinformační scéna i minulý týden žila kauzou kolem vývoje zdraví prezidenta Zemana. Reagovala tím na informace z ústřední vojenské nemocnice, na informace od české policie a také na tiskovou konferenci kancléře Vratislava Mináře, na které zveřejnil video návštěvy Radka Vondráčka u prezidenta republiky. Nejsilnější dezinformační linku lze vidět ve spojitosti s UVN. Na dezinformační scéně se šíří konspirace o tom, že UVN prezidentovi údajně neposkytuje dostatečnou péči, že se prý jedná o intriky BIS a části policie, či případně, že všechny zmíněné instituce se ve spojení se Senátem pokoušejí opuč. Jedná se o ničím nepodložené spekulace, které jsou způsobené tím, že prezidentská kancelář neustále odmítá komunikovat s veřejností o stavu zdraví prezidenta republiky. Aby se zabránilo šíření podobných dezinformací a spekulací, bylo ustanoveno devítičlené konzilium lékařů, kteří posoudí stav zdraví prezidenta Zemana.